Servus, zdraví vás Václav. A Vevi, dnešní výlet bude dvoudenní. Vezmeme vás na chatu Breslau-Rhyte, která leží v Etzdalských Alpách. Za možnost natočit toto video bychom chtěli poděkovat hotelu Winterbergwelt ve Ventu a zmiňované chatě Breslau-Rhyte. Informace ohledně tohoto výletu najdete v článku v našem blogu anebo v odkazu přímo pod videem. Za náma mizí Vent a my stoupáme první ze dvou lanovek, kterými se vyvezeme blíže k Breslau-Rhyte. Tamhle za mnou je Breslau-Rhyte, tam dneska budeme spát a cesta nám bude trvat přibližně hodinku. No a my jsme tímhle Liftfieglem tak ušetřili 2,5 hodinky čistého času chůze. Důvod je ten, že odpoledne podle předpovědi má pršet a tak, aby jsme vám natočili hezké záběry, tak musíme být na Breslau-Rhyte co nejdříve. Všechno s ním, tak musím říct, že ty kajzušmáry jsou výtečné a s tím výhledem, co tady všude okolo je, dávám tomu 5 hvězdiček plus. Breslau-Rhyte je výchozím místem pro několik vrcholů tady v okolí. Nejznámější je druhý nejvyšší vrchol Rakouska, Vilčpice. Tam samozřejmě se jde přes ledovec a tak je potřeba mít sebou mačky, cepíny, samozřejmě kromě vybavení tak je potřeba mít i nějaké znalosti. A pokud nemáte ty znalosti a přesto byste chtěli se jít podívat na druhou nejvyšší horu v Rakousku, tak se dá objednat průvodce. To průvodce si můžete objednat v hotelu Bergwelt. To je i ten hotel, ve kterém jsme strávili minulou noc. A odtamteď jsme vyrazili sem na Breslau-Rhyte. Z Breslau-Rhyte tak můžete pokračovat dál po chatách. Nejbližší se nachází 2,5 hodinky odsaď přímo článku pod videem. Tak najdete tipy, kam právě vyrazit z Breslau-Rhyte. A tamhle je Vilčpice. Tak, takhle se podíváme. Tamhle nahoře, doufám, že tam je vidět. V loňském roce v prosinci postavili novou 6-místnou sedačku tady z Ventu a díky této sedačce tak Breslau-Rhyte se stala více dostupným místem. Takže od té poslední lanovky, jak jsme říkali, se dá vyjít během hodinky. No a když sem dorazíte a chcete si jenom udělat takový nějaký krátký výšlap od chaty, tak můžete vyrazit 30 minut chůze k jezírku, který nemá jméno. No a my se ho teďka pokusíme obejít a sejít na spodní cestu a udělat si takový krátký okruh.
Je to tady předpověď na lhala, ale jak z konve. Bohužel ze západu slunce nic nebude. Škoda. Ale věříme, že zítra bude svítit sluníčko a užijeme si krásný svítání. Dobré ráno, je 6:30, skupiny, které se vydaly na Vlčpice, už vyrazily před svítáním. No a my právě čekáme na východ slunce. Po snídaní vyrážíme z Breslau-Rhyte a aby jsme nešli přímo dolů k lanovce, tak to vezmeme přes Wildesmannl, který leží ve výšce 3019 metrů nad mořem, no a pak se jdeme dolů do Ventu. So now you're here again, knocking at my door. A little too late for, I'm sorry for. The lights went out cause you kept cutting the cord. And I started to fade into your grave. See, I finally opened up my eyes. And I saw me coming back to life. That I'd be better without you inside. It's time to be someone I wanna recognize. Pokud byste se rozhodli se vydat na Wildesmannl, tak tady je hnedka odbočka, ale doporučujeme to pouze lidem, kteří mají jistou chůzi, nemají závratě, protože ten okruh, který se dá tady vlastně obejít, tak je poměrně fyzicky náročný. I waited for you in the passenger seat. There's only so far I can ride in your dreams. While you were chasing everything else but me, I'm starting to break out from your grave. See, I finally opened up my eyes. And I saw me coming back to life. That I'd be better without you inside. It's time to be someone I wanna recognize. Jsme u konce našeho dvoudenního putování po Etstalských Alpách. Více informací ohledně výletu s možností rezervace ubytování najdete v odkazu pod videem nebo v článku na našem blogu. No a pokud se vám líbil náš videotip, tak dejte like, sdílejte s vašimi přáteli, podívejte se na stránky dovolenafalpach.com, odebírejte nás na YouTube, na Facebooku a podívejte se i na Instagram. No a my se budeme těšit zase příště. Ahoj! Ahoj.